Tak ahoj, tak co k dnešnímu zápasu? Hráli jsme v Říčanech, 11-31 jsme vyhráli. K výsledku můžu říct jenom jedno, že jsem spokojený s tím, že se nám už začínají pomalinku, nebo se nám pomalinku budou vracet hráči, kteří jsou na zraněný, nebo kteří jsou v nějakých karetních trestech, nebo kteří jezdí po dovolených a tak dál. Blížíme se už k nějakému tomu fast finále, nějakému tomu playoff a ta forma, i když dneska jsme nehráli dobrý zápas, tak si myslím, že tréninky jsou dobrý, lepší se počet hráčů na tréninku, nejenom účastníků, doopravdy začíná se to trošičku blížit k tomu, co to bylo minulý rok. Nicméně chtěl bych poděkovat dneska všem těm, co tam byli, těm, co hráli, tím, co byl na střídačce a doopravdy třeba šli i na poslední 2-3 minuty pomoc, protože i ti patří do toho týmu a i ti si zaslouží to poděkování. Já bych chtěl zmínit jenom to, že se omlouváme trošku Emilovi. Emile, příště tu registraci mít budeme a budeš rád. Bereme to s Kamilem a s Kozlíkem trochu na sebe. A co příští týden? Příští týden to bude zápas zápasu, protože jak mi řekl jednou Old Boys, můžeš prohrát úplně ze všema. Ale ze Slávy musíte vyhrát. A příští týden v sobotu ve 2 hodiny budeme hrát ze Slávy. Budeme hrát o 2 hodin na Podviňáku. Před zápasy jsou kadeti od 10:30 a junioři od 12:00. My to zakončíme ve 14:00. Následně tam určitě bude mít had otevřeno, takže si uděláme pěkný večer, všechny vás s tímto zvu a Sparta Praha.